mi k oblečení. Upozornění, začíná první záchranné cvičení. Hlaste se na přiděleném shromaždišti. Teda, to je ale hlasitý zvonek, sotva slyším, jak nemyslím. Co znamenají 3 zazvonění alarmu? Nevím, kouknu se. 1 zvonění snídaně, 2 zazvonění oběd, 3 zvonky, loď se potápí. Loď se potápí! Vody, nalevo bok! London, levo bok je ten druhý! Pospěšte, loď už je nahnutá. Nancy zlomila podpatek. Tím hůř. Hele, záchranné vesty! Všechny oranžové. Musím se jít převléct. Ne, London! Podívejte se, východ! Zmizíme odsud! Po jednom! Jasně. Spadli jsme přes palubu! Proč je oceán tak horký? Možná protože je to výzivka. Proč je uprostřed oceánu výřivka? Tady máš čepici, Bailey. Ty jo, ty seš holka. Pardon? Holka, jo? Tak to všechno vysvětluje. Slečno Piketová, proč jste se pro boha přivlékla za chlapce? No já ani nevím. Ale víš, byla to šance, jak se dostat z popcornu v Kansasu. Kettlecornu? To je fuk. Narodila se pro něco lepšího, než mejt prasata. No zkus si umýt prase, určitě by tě pokousalo. Spolupracuj. No jo. Každopádně škola 7 moří byla jediná možnost, jak se Bailey mohla dostat z farmy. Snila o tom celý svůj život. Neposílejte ji zpět do Karamelcornu. Kettlecorn! Projížděl jsem jim cestou do Kettlepotu, no. Podívej, Bailey, tvoje přihláška byla s přehledem, nejlepší ze všech. Moment, počkat. A co moje esej o reprodukci vylejšů? Měl jsem tam obrázky. Ukážeš mi je? Bailey, nechala bych tě tu, ale bohužel nemáme kajutu, kde bys mohla bydlet. Klidně může bydlet u mě. Mohl bych se pro tým obětovat. Myslela jsem dívčí kajutu. Každá dívka má spolubydlící. Ale až na mě. Děkuju. Co? London, je od tebe moc hezké, že jsi nabídla Bailey místo u sebe. Nic jsem nenabízela. Chlubila jsem se. Tady máš náhrdelník, jdi pryč. Neodešla bych z téhle školy ani za všechny peníze. Seženu ti je. Ne, zůstanu to a budu tvoje nejlepší kámoška. Běž ode mě. Nechci s nikým bydlet. Musíš, jestli chceš zůstat ve škole. Nechci. To nikdo neposlouchá, co tady říkám pořád dokola. Pitomá mořská škola. Tahle škola je jako osina v zadku. Pane Mousby, přečtěte vzkaz od London. Už to dál nevydržím, nikdo mě nechápe, nikoho nezajímám. Jdu někam. Odejdu někam, kde mě už nikdo nenajde. PS, pošlete prosím moje zavazadla do tátové vily na Papoušší ostrov, i když já tam tedy nejedu. Co s tím uděláme? Pan Tipton nebude rád, že jsme jeho dceru ztratili hned první školní den. Klídek, uklidněte se. Ano, London je na lodi proto, že odsud nemůže utéct. máte pravdu. Leda by letěla helikoptérou. Proboha, můžu si to půjčit? Promiňte na chvilku, teď to jsem schrap. Pilot má její diamantový náhrdelník. Franku, koukej to otočit zpátky. Zapíšu tě do hlášení, Franku. Franku! Franku! Pane Mousby! Franku! Pane Mousby! Muž přes palubu! Už zase! České znění vyrobilo Studio Virtuál v roce 2010.